Dobrý večer, vážení diváci, teď je na řadě VIP svět, jediný dnešní nepolitický premiérový pořad. A to první téma a komentář jsou uh, celebrity a drogy. Jo. Já jsem dneska na Blesku viděl článek, který uh, jako hovoří o Šarlotě Štikové, to je jedna z členek toho prapodivného gengu jako štikových. Jo. Matka Monika, teď se jmenuje Binias, která jako si dělá slávu na tom, že pomluvá svoje dcery. Do toho ta Ornela, tedy Koktová, která dělá jako podcast a teď se živí jako tím, že v tom podcastu s Agátou vyprávějí věci. Jo. Tak jo, a třetí z členů toho gangu byla Šarlota, což byla mladší sestra, nebo je mladší sestra ty On tam byl ještě ten otec Štika původně, a ten se jako rozvedl a žije teď neznámo kde. Aspoň mě to teda není známo a jsem tomu docela rád. No a ta Šarlota, ta dlouhodobě bojovala s váhou. Jo. Ona byla velmi korpulentní, evidentně v obličeji hezká dívenka, akorát velmi korpulentní. Jo. Ten bulvár plnila vždycky, jako zprávami o tom, že začala nějakou redukční dietu a že bude, že bude hubnout a, a, pak nějaký kondiční trenér říkal nebo někdo výživový specialista říkal, že na to nemá vůli a tak. A teď Blesku veřejnil fotky, kde je jako v podstatě na kost vyhublá žije na hlavním nádraží nebo prostě mezi bezdomovcema se tam pohybuje a je zcela zřetelný, že jako je za tou proměnou té osobnosti společenskou proměnou, kdy vy, vy, jako vyměnila pár známých značek nebo nějaký večírky a pozvání od celebrit za feťáky na hlavním nádraží. A taky proměnou toho vzhledu, to na dramatický ubytek váhy. Uh, takže zatím jsou drogy. Jo. Takhle to prostě bývá až, uh, a to není jako výjimka. Ten kokain se bere třeba jako taková droga, která je dostupná a mezi pražskou nebo brněnskou smetánkou to patří jako k dobrýmu tónu, že ten kokain je dostupný. Uh, vypráví se o jednom veleznámém zpěvákovi, který nebudu jmenovat, jo, který dával u vstupu na nějakou svoji párty jako psaníčko s kokainem, aby se ty lidi měli líp. Na těch, na těch párty jako pražské nebo brněnské nebo plzeňské smetánky už není otázka, jestli tam bude kokain, jo, ale kdo ho přinese. Jo. A nadužívání drog je samozřejmě obrovský problém. Tady Šarlota Štiková zcela evidentně jako na tom ulítla. A já to říkám ze vší odpovědnosti, protože když takhle změníte společenský prostředí, změníte jako dramatický vizáž, tak zatím něco je, jo. Vemte si různý influencerky, jo, nebo umělkyně, jo, nebo spíš ty influencerky, který jako za, za měsíc zhubnou jako 10 kilo, jo, nebo za tři měsíce zhubnou 20 kilo. A, a říkají vám, že je to ze stresu jo, s bývalým partnerem, nebo že je to ze stresu z toho, že mají moc práce, nebo že nespí, nebo že drží jako krabičkovou dietu a takovýhle věci. Prosím vás, to jsou úplný blbosti, protože každý, kdo byl ve stresu, tak ví, že třeba z toho zubne dvě, tři kila. Nebo prostě protože míní, ale ne asi jako 20, že To je asi jako těžko. Většinou je zatím koks, jo. Většinou jsou zatím drogy, protože když berete drogy, tak nejíte. To prostě takhle je. U alkoholu to je jinak. Jo. Když nadužíváte alkohol, tak se vám ukládá ten tuk, protože prostě alkohol obsahuje příliš mnoho cukru. Tam takový ubytek váhy není. Jo. Většinou, většinou, když dramaticky celebrita nebo influencerka dramaticky při, přibere aniž by k tomu byly vážný zdravotní důvody, tak si ujíždí na chlastu. Když dramaticky zhubne, tak si ujíždí na drogách. Takhle to prostě je, jo. Vyjíma případů samozřejmě jako poruch příjmy potravy, což je bulimie nebo anorexie, což je třeba příklad Terezy Maškové, která se k tomu přiznala, jo, že měla mindráky ze své postavy nebo byla terčem různých poznámek, až se u ní rozvinula ta bulimie a to je těžký léčit, to není, nestačí říct, prosím tě, jezd, to, to není jednoduchý, to si musí přiznat, to ona dokázala a léčit se. Ta cesta je dlouhá, obtížná, ale ta Tereza Mašková se projevila jako skvělá, jo, přiznala to a říká, já, já prostě se snažím, jo. nejde to ze dne na den, ten, kdo to neprožil, tak prostě neví, jak je to těžký a já věřím, že ona to zvládne, jo. U těch drog a těch celebrit, tady se mi je ukázali jednu, je to jako jin, jiný případ, jo, protože u těch drog naprostá většina lidí má pořád pocit, že to má pod kontrolou. Jo, že je to dobrý, že zhubli 20 kilo, pojďte se na různé influencerky, že vypadají skvěle, že jo. Teď ještě Bulvár píše, vypadá úžasně. Oni si říkají, no konečně, to je, to je ono. A to, že už to pod kontrolou nemáte, jako to vy nevíte, to vidí to okolí, jo. A většinou, až to poznáte vy, ta influencerka nebo někdo, tak už je pozdě, jo. A už se bez odborné pomoci neobejdete. A tohle zcela evidentně bude ten případ, jo. A já bych to úplně nepodceňoval. Mimochodem, to nadužívání nejlega, jediný legální drogy, to alkoholu, je v české republice opravdový problém. Jo. Já jsem tady mluvil o drogách a těchhle věcech s ohledem na váhu, jo, ale dostupnost alkoholu v české republice je jako mimořádná. Jo. Samozřejmě, že to, že se nenalívá 18, mladším 18 let a neprodává alkohol, mladším 18 let se zhusta nedodržuje, že jo? V každý větnamský večerce alkoholuje je ne, ne, nekonečně a když projdete centrem Prahy, tak to jsme světová i unikát, jo? Protože v podstatě v každý ulici je de facto non otevřená večerka s předraženým alkoholem, takže není vůbec žádný problém ve dvě nebo ve tři hodiny ráno si jít koupit flašku vodky nebo whisky nebo vína nebo Čehokoliv jiného, což z nás dělá jako evropský unikát. Jo? To jsme jako rozvojová země. V takovém Španělsku, tam si po desáté hodině večer žádný alkohol prostě nekoupíte, prostě to nejde. Obchody, které jsou otevřené, tak vám žádný alkohol neprodají. Jako uzavřený lahvy, abyste si to odnesli, prostě neprodají. Pokud si chcete po desáté hodině večer dát alkohol, no tak musíte do baru, do restaurace a dát si tam teda skleničku. Ale lahé vám nikdo neprodá. To v České republice jsme na tom bezvadně. Já se jako nedivím, že jsme někdy považováni za ráj alkoholiků a fetiáku, jo, nedivím. A teď něco radostnějšího, tedy radostnějšího. No, když je člověku 680, tak hod má nárok na zdravotní problémy. O kom mluvím? O Jiřím Krampolovi. Já jsem před několika týdny, když byl znova hospitalizován nemocnice nemocnici na Františku, říkal, Jirko, prosím tě, máš svoje roky neblázně, Jo. Ta práce, jako, já vím, že tě to nabíjí, to, to, to je vyště, kdy prostě on objíždí ty štace a vystupuje tam a vypráví, že, ho to, že, tě to nabíjí, ale musí tě to strašně vyčerpávat. A já opravdu nechci, aby tam Odešel, aby se udřel k smrti. To jsem tady jako říkal. A po několika týdenní hospitalizaci Jirka Krampol uznal, že prostě potřebuje pomoc, že už sám v bytě zůstat nemůže. Takže se mu kamarádi našli dům s pečovatelskou službou, kde prostě je lékař, kde mu prostě pomůžou. Že poslední případil byl je děsivý, jeho našel na podlaze, kdy prostě upadl. A kdyby přišel o pár hodin později, kdo ví, jak by to dopadlo. A Jirka se teda rozhodl, že do toho domu s pečovatelskou službou půjde. Měl podmínku Prahy 1. On miluje centrum Prahy. On už by si prostě nikde jinde nezvykl. A tomu splnili, protože takový dům tam je, tak Jirka Krampol půjde tam. A pak řekl ještě jednu důležitější věc. Jo. Já už se na ty štace vykašlu a já jsem tomu jako rád. Tak já doufám, že Jirka Krampol teď bude spokojený, dá se dohromady, odchází z nemocnice, bude tedy doma, bude pod dozorem a že o něm ještě hodně dlouho uslyšíme.